Dnes uvidíte. Oni obě dvě ty světla jsou na tom krásný, jo. Já bych ti tam klidně nechal toho mýho bavoráka a bych hned tímhle. Ahoj lidi, vítám vás u nového videa tady na kanále Kouzlo veterána. Dnes tady máme Mercedesa a o jaký se jedná typ, to vám řekne dalšího z Olda. Ahoj Oldo. Ahoj Tomáši, ahoj. Tak prosím tě, jestli nám dneska představíš, o co se bude jednat? Tak jedná se o klasický Mercedes podvozkové řady W111 nebo V111 a je to coupé 220 SE. Toto auto pochází z roku 1963. Je teda renovovaný, je to na něm vidět, ale snažili jsme se, nebo snažil se ten pán, který to renovoval, to udělal velmi, velmi citelně nebo citlivě a řekl bych, že renovace se povedla. A když jsi ho pořídil, tak to už bylo takhle zrenovovaný to auto? Ano, já ho vlastním přibližně 2,5 roku a kupoval jsem ho v tomto stavu, tak jak ho vidíš. A od té doby s ním v podstatě jenom jezdím a starám se o základní údržbu, to znamená, měním to oleje, promazávám ty vody, které se promazávat má. Filtry a tyhle běžné věci. Ty běžné věci, které jsou u těch aut potřeba dělat taky samozřejmě. Dělali se i v tomhle barevném provedení, nebo to se udělalo vyložení, že někdo to chtěl do téhle barvy, nebo vyráběli se v tomhletom odstínu? V tomto odstínu si myslím, že se tyto vozidla nevyráběly. Tento lak, který použili, tak je opravdu dělaný na krásu, aby to auto vyniklo. A samozřejmě, jak jsme se bavili, je tady u toho auta použitý i neoriginální olištování, který použili, chromovaný olištování, který bylo použito tady 300, coupé 300. Ale já si myslím, že tomu autu to vůbec neuškodilo, naopak jako ho vytahlo a stalo se z něj opravdu atraktivní vůz. Je pravda teda, že je to jako moc pěkný kousek. Tohle to už je 2 litr 2,2 nebo 2 dvojka, to je 6válec. A takhle, jaký to má výkon vyloženě tohleto auto, ten Mercedes? Kolik to má kilowatt? Tohle auto mělo mít 110 kW, je to 6válec se vstřikováním. A tyhle ty vozy se vyráběly i s karburátorem. To byla verze, která byla předtím, to byly vlastně ty první kupátka, které se vyráběly, protože tahle řada V111 vlastně se vyráběla jak v kupé v tomto provedení, tak se dělaly i klasické sedany, které se dělaly vlastně 2 roky už předtím, než se začalo vyrábět kupé. Použili se první 220-kový motory, ale s karburátorem a v roce, myslím, 1962 se přešlo na řadu SE, to znamená, že už měla to ten Einspritz, to střikování a jela se potom začaly vyrábět 250-ky, 280-ky a 300-ky. A jinak nutno zmínit, ty jsi velký milovník Mercedesu, se dá říct, jo? Ano. Co máš za jiný typ, ještě jestli bys to tady mohl zmínit, jestli to třeba není tajný? Tajný to není a myslím si, že to spolu projdeme jednou časem. Já vlastním ještě 200 dieslovou, klasický kraťase, nebo vlastně je to řada V110 a je to, jak se říká, krátký křídlo, nebo malý křídlo. Potom vlastně V114, což je taky kupé, ale je to řada, která už byla novější, to má z roku 71. Vlastním 107 SLCčko, což byl sportovní Mercedes, to mám z roku 78. Samozřejmě mám jako poslední, který jsem si udělal radost, tak jsem si pořídil velkýho pontona 180, 220 S-ko, V180 a ta je z roku 1957, myslím. A z těch všech, co je pro tebe největší srdcovka z těch Mercedesů? Hele, já jsem... Nebo máš nějaký, za kterým jezdíš prvního jako nejradši? Mercedesa, nebo prvního veterána, kterého jsem si vůbec kdy pořídil, tak to byla ta 110. Vlastně a kolem něj chodím prostě pořád po špičkách. Jo. Tohle auto jsem si pořídil, protože pro mě tenhle ten tvar toho Mercedesu a vůbec tenhle ten typ toho auta je vlastně jeden z nejkrásnějších Mercedesů, který oni kdy udělali. To je jako souhlasím, no, s tím. Myslím si jako tvar vozu a tak dále a
to dělal Paul Bracq, ten design toho auta, to byl prostě jejich ikonický designér. A musím říct, že přímo u tohohle tohoto vozu vidíte, že jsou použitý čtyřlampový nebo dvoulampový světla, které se používaly do amerických verzí, do vozů, které odcházely do Ameriky. Nicméně, já mám doklady od původního majitele, který byl jeden pán ve Švýcarsku, který, když si to auto objednával jako nový, protože mám i fakturu, normálně to kupoval nový, tak si toto objednal jako případkou jako, jo, takový případek, tyhle ty světla vyloženě. Ty světla, stavil jsem na to. A ten pán, který mi to auto prodával, který na tom dělal tu renovaci, tak sehnal k tomu klasický evropský světla. Takže já k tomu mám. A vždycky, když kolem toho chodím, tak si říkám, mám to vyměnit, nemám to vyměnit. Jsem takový na vážkách, protože oni obě dvě ty světla jsou na tom krásný, jo. Ale zatím prostě si říkám, když to tam bylo jako od nového auta, od výrobce, namontovaný, originál, tak proč to tam nenechat, jo. To je pravda. Teď, jak jsi tady mluvil o těch světlech, tak já jsem si tady všimnul, že je tady v podstatě jakoby vyrytej nějaký znak nebo něco v kroužku. Ono to vypadá jak taková čínka nebo něco. Má to nějaký význam? Ale když se na to podíváš, tyto značku dneska použila firma Bosch. To je pravda. Takže ty světla pocházejí teda jako od firmy Bosch. Jako takový ty originály, ty lampy, ty jsou Bosche taky, když se na to podíváš, jako tam opravdu ten detail, že tam si počteš. Takže tyhle ty lampy dodával v tu dobu Mercedesu. Je to tam, no. A zkoušel jsi tam prohazovat za ty evropský světla tady na tom autě, že jsi sundal tyhle lampy a dával jsi tam ty evropský světla? Ne, ale samozřejmě znám ty verze, protože se potkáváme s Mercedesu jako takový blázni, všichni, co ty Mercedesy máme. Takže ty auta znám i s těma evropskými světlama. A je to taky pěkný, je to taky krásný prvek jako designový, protože to je taková kapka, která se prostě je taková vymito. A co ty preferuješ víc, kdyby si měl, já vím, že teda máš ty druhý světla, ale kdyby se ti shodly takhle dva Mercedesy, jednoho by si spořizoval, dával by si přednost i těm světlům, že takhle ty dvě lampy nebo už, ty, jak jo, je ten? To asi ty evropský. Ty evropský, protože jedno auto s takovýma světlama mám, tak proč bych potom bych se snažil mít ty evropský. Ono samozřejmě, říkám, já jsem o tom čet v různých prostě publikacích, že Mercedes to opravdu osazoval v jednu chvíli světlama, který mám měl v dispozici, buď to tam dával ty americký, nebo tam dával přímo ty evropský, podle toho, jak je vyráběli. Konkrétně u tohohle vozu, protože ty kupé, to už tu dobu byly poměrně drahý vozy, kdy se pořizovali a kupovali si to lidi, kteří měli na auto, tak ty si mohli vybrat, no tak ten člověk si tam přímo zadal, že chce ty lampy. Co tady ještě třeba v té době, mohlo by jako taková příplatková výbava, takhle, když se ty auta vyráběly? Já si myslím, že je tam od Beckeru autorádio, který v tu dobu už taky bylo poměrně příplatkový. A to tam máš, to hotové. A to už je FM-ko, tohle z toho, klasický chytné tělo, jo? Ano. To je prostě klasický FM-ko. Jinak říkám, já si myslím, že ten člověk poměrně dost zaplatil původní majitel za ty lišty, protože jako to už tenkrát bylo taky drahý. A ty lišty, jak jsi říkal, ty, co vedou tady po celém boku auta, tak ty tam jinak nebyly, když tam nejsou. A nejsou tam ani ty lišty u těch prahů, no. Jsou tam lišty kolem... Ani u těch blatníků. Jasný. To je prostě to je ochromovaný, takhle byla ochromovaná 300, což byl nejvyšší model. V podstatě tadyhle tý řady, to je jako kupé, ta teda byla podle mě dvakrát dražší než tohle auto. Jednak prostě díky tomu motoru a jednak díky tomu, že ona měla i trošku líp vybavený ten vnitřek a tak dále.
Ještě bych se tě chtěl zeptat, jak se na začátku zmínil, tak rád bych ještě na to navázal, nebo bych se tě zeptal, jak jsi říkal, že se to dělalo i s karburátorem, ten Mercedes. Je to jako, vyrobilo se jich mín, že dnes, kdybych se třeba s tím setkal, je to vzácnější ta verze s tím karburátorem? No. Já ti to neřeknu, já to přímo nevím, ale myslím si, že ano, protože tyto ty verze SE, ty se vyráběly díl. Hmm. Jako jo, takže to bylo předtím ještě. Ta verze se vyráběla chvíli, ta se vyráběla 2 roky a pak se přešlo na tu SEB. Nebo SE teda. Verze. Tady jak jsme teďkon vzadu toho auta, já vidím, že tady to je mlhovka, že jo? Ano, dělalo se to jenom s jednou, anebo zase tam byla možnost třeba příplatku, že tam byly 2 mlhovky u toho auta? Ne, tato mlhovka tam původně ani nebyla, to je tam dodělávaná jako, pokud předpisům, jako který teď platí. Jo, který jsou teď aktuální. Tam nebyla, tam to je bez mlhovky, ale prostě ten původní majitel si ji tam dal, protože zřejmě s tím měl nějaký problémy na STK. Jako, jak jsi říkal, ty chromové doplňky, co tam byly po stranách auta a ještě vepředu, tady něco taky na přání bylo navíc, nebo takhle to bylo v základu? Tahle ta, takže co vede takhle podél toho auta, takže ta je tady navíc. To je byla guma a i tam potom hodně zpátky. Tak to. A myslíš, že bychom si to třeba mohli jenom nakopnout, aby ty lidi slyšeli i ten zvuk takhle tohohle z toho? Já se tě ještě zeptám, tady u té levý nohy, tam je nějaký to tlačítko, to je na dálkový to je dál, světla? To jsou dálkový světla, no. Jo. To jsou dálkový světla. Kolika tady řadíš, víš, v těch 2,5 tisíce? Takhle jako ty, no. Jo. V klidu, prostě, to je stejný jako každý jiný auta. Pro mě je to nezvyk, že ten plyn zabírá docela jako dole, viď? No, on má dlouhý vedení, jo. Ale tady není lanko, tady jsou táhla, prostě kovový, jo. Jo. Takže tady jakoby, jo, už takhle, no. V podstatě, jak bych dával v normálním autě 6, tak, tady to má jenom 4 rychlosti, to je jako Škodovka, jak máš 20. No, jasný, no. Tohle jsou Evropani, takže to jsou kilometry, no. To je evropská verze, v Američané mají v mílích, no. Tam to je v mílích, jo. Pak jsem viděl ještě nějaký Mercedesy, který tady mají něco, že ono to je od zelený barvy do tý... To uvidíš tý 110, až pojedeš. Jo. Vlastně ten nemá kulatý budíky, ten má vlastně jeden centrální takový jako panel. Tady doleva. Mm-hmm. Tady jsou na hlavní, takže musíme na přednost všem. A teď můžeme... Já dám furt toho málo plynu, no. No, to se musí bát. Je to jako i nezvyk, já jsem furt zvyklý k sobě, takže takhle a potom jako jasný. Tak. Ta 110, to má ještě pod volantem, že jo? Ta má háčko jako klasický. To já jsem řídil takhle starou oktávku, kde jsi takhle dal k sobě nahoru jedničku, dvojku, potom od sebe trojku, čtyřku, no. To je přesný. A zpátečka byla úplně k sobě, viď? Zpátečku musíš zatlačit, dát jí a nahoru. Ne? Jo. Jo, no. Ale zatlačuje se dovnitř, no. Jak to auto je tichý, vždycky to udělá jako to běžně dělají Mercedesy, ještě nejsou... Ne, nesou... ten se mi houpe trošku, ale... Ale já už jsem s tím zkoušel jako vymýšlet nějaký ty, ale říkám, hele, je to stříkačka, chtělo by to na tom čerpat, to se řídí trošku, ale on je taková jako váha vzduchu, já už jsem tadyhle u filtru se to trošku jako povodevře, tak je pokoj, ale zatím jsem si nenašel čas. Jasný, jo. A mě to nějak moc nevadí, jasně. Vím, že to nechcípne, a úplně jsem vzduch, ale už to oprava na 2 hodiny a je pokoj. Já bych ti tam klidně nechal toho mýho bavoráka a bych hned tímhle. Ještě než těch 90, no. Když pojedeš 180 a ono to pojede, tak si to jen přes 20. A už si takhle o nějakou tu větší rychlosti, jako je to bez problému, jo? Jako zkusil jsem to, ale krátkodobě šel jsem na těch 150, pak jsem to nechtěl týrat, jo, ale v těch materiálech, který jsou ty dobový, tak se uvádí, že maximálka je tam asi 185. Ale říkám, nemá, ono taky prostě tohle auto, jak říkáš, pro ten pocit, aby si cítil, tak je lepší jezdit takhle těch 90 než 150. A já vím jednu věc, že kdyby si s tím to naboural někde, tak se ti nic nestane. To je přece, máš takovou
konkurenci, že prostě no, vlastně no, to... Kolik to auto má takhle na váhu, to je jako přes dvě tuny mít půjde asi, ne? Ke dvou tunám, 1,9 no, tak jo. Ale můžu jenom lehonce zkusit ten pět, jo, zkus to, ale máš si... To je bez problémů. Mě překvapilo, že jako to zrychlení tam jako je, no. Takovýhle kočáru, jako těžkýho, velkýho. Tak BMW to není, víc, ale... Jako, no, ale, jasný, ale... Jako, ale řeknu ti, že tohle je příjemnější a pohodlnější než je to, je s tím všude taky, tak jasně. Tak jo, tak my jsme pomalu na konci, takže Oldo, já ti strašně moc děkuji, že jsi na nás udělal já čas. Já děkuji vám, že jste všem byli podívat. Počasí nám konečně vyšlo, nepršelo, zaplať pánu. A já se tě zeptám, chystáš rozšiřovat ještě svoji sbírku takhle aut jedna ku jedný? No. Takhle, v případě, že by jsem, samozřejmě koukám pořád po různých nabídkách, jako, ale spíš už jsem na ty Mercedesy, než na ty ostatní značky. A muselo by to být něco opravdu, co... Nějaký unikát, nebo... Nějaký unikát, který by protože běžného Mercedesa já už prostě si kupovat moc nechci, no. A novodobí auta, to není nic moc pro tebe. To. Pro mě je to užitkový zboží, to auto. Takhle to je prostě jiný tvar. Ty auta se odlišují od těch dnešních konzumních aut, který já když je vidím, tak prostě nevím. To je všecko oplastovaný a jedno stejný jako druhý. Neroznám ty značky, neroznám to, je to jedno a to tež. Díly na tohle ještě, je to bez problémů, nebo je problém tam něco sehnat na tohle? Sehnat se zatím na to dá úplně všechno. Mercedes pořád drží nějakou řadu prostě náhradních dílů na tyhle ty vozy, ale musí to zaplatit. No. Prostě chápu, to, no. Jsou to díly, ale je to radost, takže když člověk prostě to chápu. Chce užívat, tak nesmí koukat na to, jestli to stojí o pár korun víc nebo méně. Tohle už necháš takhle, jak teď je, nebo tak. Ještě tam necháš už to takhle? Nechám to takhle, jak to je, nebudu nad tím nic vymýšlet, nic ne to a já jsem rád, že to auto mám a že se zatím drží a že je ve stavu, kterým je. A teď já, už jenom, aby sloužilo, dělá radost. Já se budu snažit udržet v tom stavu co nejdíl. Dobře. Tak jo, no, tak jak říkáš, ještě jednou teda děkuju moc. Pokud vám se video líbilo, vy to znáte, dejte like, klikněte na odběr, na zvoneček a u dalšího videa. Čau.